Takže dobrý den. Dneska si povíme něco o tom, jak pracovat s dotykovým zařízením v prvouce. A nejprve tady na úvod, jaké máme možnosti a jaká má výuka z tablety v prvouce úskalí. Tak první věc, ty možnosti máme takové, že si musíme na začátku říct, jestli má tablet pouze učitel a má jenom jeden k dispozici, nebo má více tabletů a můžou je mít i žáci. A zde máme ve třídě i interaktivní tabuli a můžeme propojovat tablet s interaktivní tabulí. A tady nám to nabízí spoustu možností, kdy procvičují žáci na tabuli nebo na tabletech, nebo naopak učitel má nějaký tablet a na něm něco ukazuje, promítá žákům, pracují nějak společně. A další možnost, jakou máme, tak je dobré si promyslet, jestli chceme pouze získávat nějaké informace, jestli to bude používat pouze samotný učitel, nebo jestli ty tablety svěříme k žákům a žáci je budou používat řekněme, k vyhledávání informací například při tvorbě projektů, nebo jestli na nich budou něco procvičovat, nebo dokonce objevovat nové učivo a dozvídat se nové informace. Tak to jsou tedy ty možnosti, jaké máme a to úskalí. Úskalí je určitě v tom, že nemusí tablety fungovat tak, jak bychom si představovali. Problém může nastat i u některých aplikací, protože část z nich je placená, nebo třeba jenom část té jedné aplikace je placená. A další věc, nemusí se nám líbit reklamy, které v rámci aplikací vyskakují a mohou nás trochu otravovat. A věc, která by nám ještě také mohla, by nás také mohla rušit, je pozornost žáků, protože ne všichni vydrží procvičovat dohromady, dost často jen tak naslepo typují, zkouší, co by tak mohli odpovědět a nepracují tak, jak by měli. Tak to jsou ta úskalí. A teď už k jednotlivým vzdělávacím oblastem tématu člověka, jeho svět nebo prvouka, chceme-li. Tak první oblast se týká tématu místo, kde žijeme. A tady můžeme využít toho, že v tabletu máme možnost mít mapy, navigaci, můžeme si vytvořit trasu, odkud děti jdou do školy, takže tedy to nejbližší okolí těch dětí. Můžeme dokonce vzít foťák s tabletem a jít fotit s dětmi místa v obci nebo ve městě, která jsou důležitá, pak si je promítnout nebo vytisknout, používat je ve třídě a dá s nimi něco tvořit. Můžeme si udělat i takovou menší, řekněme, knížku nebo nějaký referát o naší třídě. Můžeme využít aplikace Book Creator, ve které se dají vytvářet různé knížky, různé příběhy. Stejně tak si můžeme udělat katalog o našem městě, o nějakých našich památkách. A tady se asi meze kreativitě nekladou. A co se týče dalších možností, které máme v vzdělávací oblasti místo, kde žijeme, tak já ještě využívám aplikace Pinterest, kde si můžu nahrávat různé fotky, sdílím je se svými kolegy a nahráváme si tam teď momentálně na jaře jarní rostliny, které jsme cestou do školy a kolem školy při procházkách potkali a děti se můžou podle toho poznávat, hádat, můžeme se podle toho učit a máme přímo ty rostliny z našeho okolí a ne nějaké stažené z internetu. Tak to by bylo místo, kde žijeme. Tak a další oblastí jsou lidé kolem nás. A tady by se dalo říct, že nám v tomto asi tablety nemají v čem pomáhat, ale mně se moc líbí například možnost tvořit rodokmeny, ať už tady se samotnými žáky, tak jenom na ukázku nějaký vzorový rodokmen. Těch aplikací na tvorbu rodokmenu je poměrně velké množství a můžeme si vytvořit rodokmen a pak s žáky třeba hádat, vytvářet, kdo je čí babička, kdo je čí dědeček, kolik mají dohromady let, jaké mají příjmení a podobně. A nemusíme tvořit jenom rodokmeny, můžeme dál vytvářet i vlastní pokoje, procházet místnosti. Existuje řada aplikací, ve kterých se pracuje například s dětským pokojem nebo s kuchyní, s místnostmi v domě. A jedna z nich je My Play Home, kdy děti zkouší, co všechno můžou v daných místnostech dělat. To by bylo tedy k oblasti místo, teda lidé kolem nás. A další oblast, tak to je lidé a čas. Tady máme další spoustu možností od kalendáře přes aplikace, které se věnují výuce hodin. A na ty bych chtěla hodně upozornit, protože procvičovat s žáky hodiny a určování času, ať už digitální nebo na ručičkové hodiny, tak tady většinou učitel má málo prostoru, jak procvičovat s žáky, protože když všichni ukazují a dávají na hodinách nějak ručičky nebo určují, tak nemají hnedka tak rychlou zpětnou vazbu, jako u těch aplikací. Tam prostě volí, odklikávají a hnedka vidí, jestli určili čas správně nebo ne a procvičí si mnohem víc, než když by každého musel učitel kontrolovat, jestli správně nastavili hodiny. Tak to by byly lidé a čas. Tak v další oblasti rozmanitosti přírody
Máme nepřeberné množství aplikací a her, ve kterých můžeme nejenom poznávat zvířata, rostliny, houby a spoustu dalšího. A v rámci těch zvířat mně se líbí aplikace, ve kterých můžeme vytvářet pro žáky hádanky, a to aplikace typu hlasy zvířat nebo zvuky zvířat, ve kterých děti slyší nějaký zvuk zvířete a musí poznat, jaké zvíře ten zvuk vydalo, případně přiřadit obrázek. Další z těch aplikací nejsou jenom hry na poznávání, ale i různé atlasy, ve kterých máme nejenom fotografie zvířat, ale i 3D modely daných zvířat. Takže pokud například probíráme ptáka, tak si můžeme ukázat model ptáka a můžeme popisovat hlava, hruď, křídla, můžeme to na tom modelu ukazovat žákům lépe než jenom na fotografii. Nemusíme se zabývat také jenom zvířaty, podobné aplikace v rámci 3D modelu se týkají i rostlin, můžeme se podívat úplně detailně na strom, na jeho listy, na jejich strukturu, na druhy stromů, můžeme pomocí toho také určovat stromy, určovat rostliny. Určitě by se nám líbily aplikace, ve kterých pouze žáci mají obrázek například jarní přírody, letní přírody a skládají pucle, hrají pexesa s těmi obrázky, takže v rámci toho tématu například za odměnu, když bereme jaro, tak si dáme nějaké pexeso nebo pucle na procvičení nebo na prozkoušení toho tématu. A další, nemusí to být jenom rozmanitost té přírody ve smyslu rostlin a živočichů, ale můžeme se dívat i na lidské tělo. Existují zajímavé 3D modely orgánů a už jenom to, jak to v tom břiše je uspořádané, tak to je pro děti docela atraktivní. A další téma, člověk a zdraví. Tady kromě tedy aplikací, které mě se docela líbí, jedna z nich se jmenuje Špinavé dítě a druhá se jmenuje Dítě lékař, kdy v té první žáci dostanou zašpiněné dítě a musí udělat jednotlivé kroky tak, jak by měli za sebou, aby to dítě dali do pořádku a vypucovali ho. A v té druhé zase děti jsou lékaři. Je to taková příprava na to, když jdou například k doktorovi a musí dávat pacientovi očkování, nasazují mu rovnátka, nasazují mu brýle. Takže i s těmihle aplikacemi se dá hrát. A jsou trošku intuitivní, nejsou to vyloženě hry na úrovni něco odkliknu a hned mám odpověď, ale spíš jim šipky navádí k tomu, co mají dělat. Takže tady je dobré, aby si učitel ty hry předem vyzkoušel, než je dá dětem, aby jim mohl trošku poradit, co mají dělat. A další hry, které nás určitě zaujmou, a je to jedno velké téma, a to je dopravní výchova, která patří k tomu zdraví, aplikací na dopravu, na křižovatky, na řešení takových těch dopravních situací a la chodec, cyklista, tak jich je také hodně. Jistě uvidíte ve videoukázkách nějakou konkrétní. Tak to by bylo k tématu člověk a jeho svět, neboli prvouka, jak využívat zařízení, jaké máme možnosti a kam s nimi můžeme pokračovat.